Ahoj, vítám vás u dalšího dílu LPS Dobrodružství. A dneska se vydáme na zábavní park. No, jak vidíte, tady jsou dva nový LPS. Toto je bungee jumping. No tak koukejte. No, nejde to moc vidět. Ale je to žůžo, měli byste to zkusit. Vidíte? A tady si můžete zaplavat. Koukejte na Trixie. Vidíte? Baléru plné zelené vody. No, škoda, že mušlička neumí plavat. Vidíte? A tady můžeme klidně v klidu pozorovat morčátka. Jako pokusní králíci jsou Žovka a Filipek. Tak ahoj, adios.